Germaine Greer, australská spisovatelka a novinářka, jedna z významných osobností feministického hnutí 20. století. Románem Eunuška i svými názory změnila způsob, jakým se řada lidí dívá na svět a na svůj vlastní život. Její práce o sexu, vztazích, menstruaci vyzývaly ženy k tomu, aby se chopily vlády nad svým tělem i osudem. Provokuje a její vystoupení vyvolávají již řadu let kontroverzní reakce. Greerová i dnes, v nesmírně proměněném světě, kdy stále konfrontuje své názory s veřejností, má co říci. Tentokrát na Festivalu spisovatelů Praha. Jeden z uznávaných amerických spisovatelů současnosti přijíždí do České republiky už po třetí. Na jedné straně je tradiční, trvá na hodnotách lásky a lidského štěstí. Na straně druhého vždy obklopuje opar kontroverze. Vybírá si tabuizovaná témata, rozklad společnosti nejen chorobami, ale i strachem a pomílením jedince. Největší slávy dosáhl románem Hodiny, jehož filmová adaptace se stala Oscarovou. Významný francouzský filozof a sinolog, profesor na Diderotově univerzitě v Paříži, oceněný francouzskou akademií za celoživotní dílo. V jeho textech se setkávají ideje západních i východních kultur. François Julien nám říká, že dialog není záležitost okamžitá, vyžaduje čas, aby se postoje obou stran trpělivě navzájem odkrývaly. François Julien se zabývá podstatou krásného a přijal pozvání do dnešní diskuse o kráse. Myšlenky Simone Weil jsou mu velmi blízké. Diskusi Hrůza světa se skrývá za jeho krásou moderuje Petr Drulák, diplomat, intelektuál a v současné době velvyslanec České republiky v Paříži. Dobrý večer, dámy a pánové. Vítejte na prvním večeru, na první diskusi dnešního festivalu. Máme tři skvělé řečníky, které jsme vám představili. A dnešní scéna nebude úplně jednoduchá, protože Michael si nikdy nevybírá snadná témata. Máme tedy obecné téma tohoto festivalu, že krása spasí svět, a plus máme konkrétní téma pro dnešní diskusi, tedy, že hrůza světa se skrývá za jeho krásou. Já bych načetl pár myšlenek na začátek, které jsem si vzal z tohoto tématu. Protože když si to vezmeme doslova, že tedy hrůza světa se skrývá za jeho krásou, tak můžeme dojít k závěru, že krása je něco jako líčení. Dokonalý make-up, který povede k tomu, že hnusná tvář světa je najednou krásná. A když se na to dívám z tohoto pohledu, tak před sebou vidím jednu z postav z Hodin, paní Brown. Protože když se podíváte na paní Brown, tak na první pohled všechno je krásné, všechno je dokonalé. Skvělá rodina, skvělé dítě, skvělý syn, milující manžel, sen střední vrstvy. No a přesto všechno, ona hrozně trpí. A trpí hrůzou a nakonec z toho utíká. Takže, to je vlastně krása, která popírá realitu. Je úplnou přetvářkou. Taková krása možná může zachránit svět tím, že učiní svět
snesitelnějším tím, že rozmělní jeho hrůzu a povede nás k víře, že není tak špatný, jako je. To je tedy první pohled na krásu. A druhý pohled na krásu by spočíval v tom, že krása může být produkována hrůzou, že tedy hrůza bez krásy býti nemůže. A když jsem se zamýšlel nad Eunuškou Germaine Greer, tak to byla ta myšlenka, kterou jsem si odnesl. Že tedy krása jako myšlenka je maskulinní v tom, že byla definována muži, což je zcela nespravedlivé vůči změnám, vůči ženám, vůči potřebám žen a vůči tomu, jak vnímají svět. Takže krása by potom byla jako kdyby produktem kastrace ženy, což je násilný akt. A z tohoto násilného aktu vzniká něco, čemu my teď říkáme krása. Takže z tohoto pohledu krása svět nikoli spasí, ale přispívá k jeho ničení. A pak se můžeme na krásu podívat ještě z třetího pohledu, abych to trochu zjednodušil. Krása je něco, z čeho může vznikat hrůza. Krása může být hrozivá. A tím už se dostávám trochu blíž k práci François Juliana. Když si s ním bavíte o těchto koncepcích, jako třeba krása, svoboda, tak on vždycky říká, no počkat. To jsou řecké koncepce, to nejsou univerzální koncepty a můžeme se na svět dívat úplně jinak, když vykročíme za tyto koncepty. A dívá se na to z pohledu klasické čínské tradice. A zítra si o tom budeme hovořit trochu podrobněji. Pro něho je krása zvláštní myšlenka. A říká, že krása je v našem chápání propojena ze smrtí, se zničením, se strachem. Teď to řeknu francouzsky. Menace par sa disparaison. Donc, the city of Venice is beautiful only because... Benátky jsou krásné jenom proto, že jim hrozí zničení. A v tom jsou Benátky krásné. Takže jinými slovy, že chceme-li vnímat krásu, tak musíme mít strach. Že tedy krása je něco, čeho se člověk bojí. A takováto krása nás spíše oddaluje světu. Tolik tedy mé první myšlenky ke kráse a měl bych na vás na všechny tři otázky. Germaine bych se rád zeptal, jestli krása je důsledkem násilného aktu a jestli ano, tak jestli to tak být musí. Michaela bych se rád zeptal, jestli krása je make-upem, který má zastírat hrůzu světa. A potom, Françoise, jestli je tady vztah mezi krásou a smrtí a jestli je tady podle řeckého smyslu, jestli vždy musí krása budit strach ze zničení. Začneme s Germaine. Tak teď jste mě tady trochu poslal problém, protože já si nemyslím, že krása je výsledkem násilného aktu. Co se krásy týče, tak se na ní dívám trochu komplikovaněji a to z toho důvodu, že v Austrálii žijí v deštném subtropickém pralese. Lidé, kteří neznají tento prales, tak si musí říkat, že to musí být tak skvělé, tam musí být takový klid, taková pohoda žít v pralese. A já říkám, jste spadli z višně? V podstatě všechno, co umře, ještě nestačí umřít a už to sežere něco jiného. To zvíře nemá smrtelnou postel, neuteče bolesti. Bolest je součástí jejich každodenního života. A já jsem si to plně uvědomila, jak je do toho krása zapojena,
Když jsem sázela do květináčů stromky, bylo jich tisíce, já jsem byla celá spokojená, měla jsem kolem sebe ty sazeničky a vedle mě byl pavouk, divoký pavouk, velký jako moje ruka a já je nenávidím. Ne, že bych je chtěla nenávidět, ale když jsem byla malá, tak mě jeden strašně vystrašil, protože jsem šla do školy a měla jsem ho v pláštěnce, u mě spadlo té pláštěnky. No to by ještě tak nevadilo, ale všechny děti na zastávce autobusu si říkali, že to je hrozná sranda. A já jsem se hrozně lekla té věci, co na mě seděla a toho, že oni se mi řechtali a začala jsem ze sebe strhávat oblečení. A pak tam byl jeden kluk, který se jmenoval Boy Ford, měl hlavu jako trojúhelník a zelené a zuby a zabil toho pavouka. Já teď vedu jednu charitu, která se zabývá životem bezobratlých. A to z toho důvodu, že si uvědomujeme, že kdybychom přišli o bezobratlé, tak přijdeme o všechno. Nepřežije nic, nezbude z nás ani skamenělina. Takže představte si toho pavouka. A já jsem se snažila dostat alespoň k tomu, aby byla schopna přijmout to, že tam je. Měla jsem veliký klobouk na hlavě, abych se nespálila od slunce a nedostala rakovinu a najednou slyším divný zvuk a byl to sršení, obrovská vosa. A viděla to mojeho pavouka a postavila se nad ním a slítla na něho jako stíhačka. A já jsem si říkala, no chce toho pavouka sežrat. Tak jsem si říkala, dobrá, Bůh vymyslel potravinový řetězec, já bych to možná vymyslela jinak, ale nejsem on. Tak jsem říkala, dobrá, vosa chce sežrat pavouka. A ten pavouk se začíná bránit. A zvedne ty svoje nohy chlupaté, ale není schopen utéct příliš dostatečně rychle. A já jsem si říkala, no ona ho nechce zabít, ona ho chce paralyzovat, toho pavouka. A potom do něho naklade jedno vajíčko, do těla toho pavouka. Potom si ho odtáhne pryč do svého hnízda a ta larva zevnitř sežere zaživa toho pavouka. Jde o to, že ta larva má mít čerstvou potravu, tak, aby tedy mohla vzniknout nová generace vosk. A v tu chvíli už jsem asi nevěřila v Boha. Ale čemu jsem přestala věřit v tu chvíli, byla dobrost Boha. Já jsem si říkal, teda jestli tohle to si vymyslel. A ne, že by bylo jenom pár druhů, které se takto chovají. Máme 5000 druhů této vosy. A celá ta hrůza, ta krutost je prostě masivní v tomto miniaturním prostoru této vosy. A v tu chvíli jsem se skutečně nad tím zamyslela. Nevím, jestli existuje krása. Já mám pocit, že to je neracionální pocit, že něco se nám líbí a něco ne. Ale začala jsem si říkat, jak obrovská je tato myšlenka. Jak obrovská je tato krutá myšlenka. To, že ji nacházíme na každém světadíle. Čtvrtina biomasy jsou mravenci na Zemi. My si myslíme, že to je lidská planeta, no je to mravenčí planeta. Takže když jsem se nad tím zamyslela, tak jsem si říkala, no zasloužíme si vůbec tu Zemi, když se k ní chováme tak špatně. Severovýchod Sýrie, to bych zrovna nenazvala krásným. Celému se tomu dalo vyhnout, je to prostě produkt lidské blbosti. My jsme zničili kolébku západní civilizace v Sýrii. To je šokující. A k čemu to je? Lidé v tom najdou tragickou krásu, kvůli které budou sentimentální, ale upřímně řečeno, já jsem jenom naštvaná. A myslím si, že s Bohem nejsme kamarádi. Takže přistupujete velice skepticky ke kráse jako konceptu. Já si myslím, že krása záleží na tom, kdo se na ní dívá.
A proto teď pracujeme s dětmi, abychom jim mohli ukázat třeba ty bezobratlé. A oni mají rádi. A pak jim je ukážete pod lupou a oni uvidí, že třeba ta šedá můra vypadá jako opravdu krásné zvíře. Ale taky vidí jenom jiné můry. A tak jsem si zase říkala třeba, a země je pro můry a my jsme ten invazivní druh a měli bychom odejít ještě, dokud tady nějaké jsou. Si musíte pamatovat otázku. Právě jsem na to myslel. Přemýšlel jsem o kráse Sýrie. A pak jsem začal přemýšlet o hrůzách. Viděli jste Donalda Trumpa? Ano, ve své knize Hodiny. Mám tři příběhy, tří různých žen. A jeden z těch příběhů, který se odehrává v Americe v 50. letech 20. století, právě po druhé světové válce, tak právě v poválečné cestě k prosperitě, které se Amerika těšila tehdy, kdy lidé měli to štěstí, že žili právě na těch předměstích, což byla taková miniaturizace krásy. Krása jako něco, co je diskrétní, zvladatelné a bezpečné. Nebyla to nějaká strašlivá či temná, zastrašující krása. Byla to taková krása modelu železnice pro děti. Takových těch vláčků. A jeden z těch příběhů se týká mladého muže, který je skvělým příkladem americké krásy, hrdinou fotbalistou. Já jsem si to neuvědomoval, když jsem to psal, ale zároveň mi to připomíná, že krása je také něco, co vás zařadí do určité společenské třídy. I tou fyzickou krásou, respektive to, co je jako fyzická krása vnímáno, vám dá určitý společenský statut. Prostě ten skvělý fotbalista se ožení s královnou krásy a pak mají nádherné děti a vytváří tak svoji genetickou populaci. A právě ten muž, gay, který je takzvaně, kterému je souzeno, aby si vzal tu vítězku soutěže krásy, se zamiluje do dívky, která je knihomolka, do dívky, která není populární. A v tom, jak si to představuje, je to vlastně pohádka. Kde princ, který si může vybrat kteroukoliv krásnou princeznu, si zvolí dívku, která je takovou popelkou a odvede ji na svůj zámek a žijí šťastně, dokud nezemřou. A moje verze je taková, že ji skutečně vezme na zámek, ale ona není určena k tomu, aby tam žila, není členkou toho kmene v uvozovkách, není dostatečně společenská, nepohybuje se s takovou grácií ve společenských kruzích, i ani tak nevypadá, je příliš komplikovaná, příliš introvertní pro ten svět a proto v tom světě nemůže žít. A v mojí verzi té pohádky ta moje představa a tak žili, dokud nezemřeli, má odvahu ta žena opustit ten zámek, tu zlatou klec a postavit se mnohem těžšímu životu. Ona tedy kráse uniká, uniká kráse světa. No, pokud si to myslíte, já jsem vyrůstala na předměstí v Austrálii a bylo to krásné. Myslíte si to? Ne, já jsem to nenáviděla.
bylo to ošklivé, budovy byly odporné, nebyla tam žádná představa o tom, jak by ta oblast měla vypadat. Všichni chtěli být anonymní a trvalo mi 25 let, než jsem se z toho předměstí dostala jsem se na Cambridge, tam byly zase problémy a já budu muset opět zpátky do Austrálie kvůli Brexitu a teď si říkám, chci se tam vůbec vrátit a je to jako kdybych se vracela do pekla. Vy jste také o něco říct? Ano, já samozřejmě odpovím na tu otázku, ale možná bych se chtěl nejdřív zamyslet nad tou otázkou, jestli krása spasí svět. Já si myslím, že je v tom celá řada takových implicitních voleb už obsažených v této otázce. Zachránit, spasit, to je takový specifický termín. Krása spasí svět, skutečně svět potřebuje být spasen a není ta krása, není nějakou transcendentní formou, už nevěříme Bohu, nevěříme v Boha, tak v co budeme věřit? Budeme věřit možná v tu krásu, ale přesto potřebujeme být zachráněni, spaseni. Co se zatím tedy skrývá? Je tady ta transcendentnost, a něco, co nedokáže přesáhnout samo sebe. Nedokážeme se vlastně oprostit od té otázky spásy. A teď jde ještě o ten pojem krásy. Je to univerzálně srozumitelný pojem? Já si myslím, že krása je specifický pojem. Existuje tady samozřejmě řecké myšlení na základě určitých tedy voleb, které byly vlastní právě tomu řeckému myšlení, například právě rozdělení mezi smysly vnímatelný svět a rozumem pochopitelný svět, potom je tam vztah mezi bytím a krásou. To všechno vyplývá z určité tradice myšlení. A teoreticky existuje jakási globalizace, která začala zhruba před stoletím, kdy říká, že určitá specifická koncepce začíná být jaksi univerzální a začíná být hodnotou sama o sobě a jakousi takovou zřejmostí. Ale já bych se tomu bránil, protože já se právě tomu bráním, všemu tomu, co je takzvaně globální. Když si myslíme, že je něco prostě všem najednou vlastní, tak já se proti tomu vzpěčuji. Potom dáváme věcem nálepky, potom pracujeme s určitými nerozmyšlenými pojmy, koncepty. Přitom je tady něco velice, v té myšlence krátce, velice zvláštního, specifického, jednak z historického hlediska, jednak z hlediska filozofického. A myslím si, že vlastně bychom to neměli nahrazovat nějakou takovou konvencí, úmluvou ohledně tedy banální krásy. A to riziko tady je. Já se zabývám otázkami toho rozložení, toho krásna. Samozřejmě to krásno, ta krása, to bylo věc důležitá pro Řeky, protože to byla věc, která se vlastně objevovala v určitém okamžiku a byla ta krása produkována v určitém okamžiku. Krása, to je v podstatě takzvaný najednou nějaký náboj nebo záchvěv, který vámi projede, to říkal Platon. A je to něco, co vytvoří určitě se vás to zmocní, už vás to ochromí, možná vás to dokonce dovede k určité panice, protože jste tváří tvář něčemu, co přechází, přerůstá to smysly vnímatelné a Platon říká, že ta krása je to, co je nejvíce smysly vnímatelné, zároveň se to blíží až k tomu rozumu pochopitelnému. Je to skutečně specifická koncepce, specifický pojem, který je pro mě zajímavý. Neměli bychom ponechávat krásou v jakési šuplíčku, tedy té univerzálně srozumitelné
srozumitelné, banální kategorie, ale měli bychom spíš myslet na to, že je to skutečně nějaký ústran nebo něco, co pocítíme, když vidíme něco krásného. A měli bychom na to myslet právě v intencích toho, těch dvou kategorií, smyslu vnímatelných a rozumem pochopitelných. Je to jakýsi extrém tedy toho smyslu vnímatelného, nicméně z toho smysly vnímatelného světa ta krása vychází a blíží se až do světa rozumu, který je rozumem pochopitelný. Samozřejmě může sem přijít i určité násilí, protože je to něco, co vás také uhodí, co vás tak jako ochromí. Je to věc, o níž bychom měli přemýšlet i dnes. A samozřejmě v současné době dochází k uniformizaci práce, jako kdyby všechno bylo univerzální, banální, ale krása taková není. Krása je specifická, krása si tu specifičnost zasluhuje. A není to vůbec žádný banální pojem, který by byl všude stejný, který by byl neměnný, jakýsi fatální, který by vlastně byl jenom snášen v naší mysli. Ne, tak to není. Je to skutečně specifický pojem a já když mluvím právě o tom, o té čínské tradici a čínském způsobu myšlení a tak dále, tak říkám, že Číňané mluvili o kráse, aniž by měli nějaký ten predominantní prostě pojem to krásné, ta krása. Oni tu krásu vyjadřují jinak. A takže vlastně Čína obvykle vyjadřuje věci v nějakých binomech, v nějakých dvojicích, nebo to dává do určité soustažnosti, do určité hierarchie, to znamená lepší, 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 vyšší, vyšší, vyšší a tak dále. Takže myslí jinakým způsobem. Takže vždycky je v tom obsažena nějaká ta myšlenka určitého nadřazenosti nebo určitého poměru a tak dále. Velmi často se vyjadřují Číňané také v těch dvojicích, takže v určitých korelacích. Nesnaží se izolovat jeden jediný termín, který by byl jedinečný, tak jak to děláme my v evropském myšlení. Ale proč se to myšlení uniformizuje? Prostě proto, že existuje globalizace. Globalizace tady je, zmocnila se naší kultury a zmocňuje se i dalších kultur. A nabízí taková jednoduchá řešení, prostě něco, co se dá napasovat na téměř všechno možné. A nutí se nám tady určitá hegemonie i v termínech a já si myslím, že bychom právě měli jít proti té banalitě těch pojmů, banalizaci pojmů a měli bychom právě mluvit, dejme tomu, v těch dvojicích, porovnávat to s něčím kontrastním, takže krása, hrůza, krása, smrt a tak dále, tak jak jste to zmínil. Prostě proto, abychom tu krásu vytrhli z té banálnosti. To je takové to konformní myšlení, všechno se dá někam zařadit do nějaké škatulky, dá se na to dát nálepka. Ale já si právě myslím, že bychom měli o kráse mluvit zároveň i v tom, co je jejím negativem, dejme tomu ta krása nebo ústrn a tak dále. Ta krása může existovat jenom oproti tomu, co stojí proti ní, co jí fragilizuje, co jí ohrožuje a tak dále. Takže právě tady ta intence, ten úmysl v tom, že tedy by měl existovat jenom jeden jediný termín, tak ten úmysl není správný, protože prostě to funguje v nějaké reklamě a tak dále. Proto je takový falešný koncept, protože do té krásy napasováváme velmi zvláštní naše smyslové vnímání, specifické smyslové vnímání. A já si myslím, že bychom měli zůstávat vlastně pozorní vůči odlišnosti. Já cítím velkou skepsi o kráse jako takové a přijatých myšlenkách týkajících se krásy. A jestli jsem dobře rozuměl, Germaine, ten příběh, který jste nám předložila,
který se týkal bezobratlých, které vy dnes považujete za krásné. Já je nepovažuji za krásné. Oni jsou krásní. Oni jsou takový, jací jsou. Byli vytvořeni. Když si čtu papežův dopis umělcům, tak bych řvala, protože prostě mluví pořád o kráse vytvořené stvořitelem. No co se umění týče, tak to je součást hospodářské činnosti. Je to vyjádřeno cenou. Musíme ale pochopit, že lidé, kteří jdou na umělé oplodnění, tak oplodní několik vajíček a potom se rozhodnou, které z nich bude implantováno. Ale to je eugenika. Ve Francii to je trochu jinak. Máme krásu jako standard a potom máme život, který je nedokonalý a který je spíše šarmantní. A když se dívám na to slovo zachrání svět, svět nepotřebuje zachránit, my potřebujeme. Říkáte tedy, že se musíme vrátit k přírodě? No, z přírody nemůžete utéct, protože vaše tělo funguje jenom proto, že máte pár set tisíc mikroorganismů, kteří za vás dělají vaši práci, kteří vaše jídlo tráví a které čistí váš dech. My se na to díváme, že jsme jednotlivce, ale přitom jsme kolonie. A většina toho, co v nás žije a co nám má pomáhat, teď nemůže přežít, protože my se to snažíme zabít. Čili vy vnímáte krásu jako něco umělého a spíše chcete něco přirozeného, což je fyzicky jako my. Já bych byla ráda, abychom se do toho přestali plést, protože se nám to nedaří. A vždycky mě třeba naštve jedna věc. Kosmetičtí chirurgové hovoří o korekci malých prsou. Oni si ustanoví, co je to správné prso a tu jejich myšlenku úspěšně předávají ostatním. A to, co jim předávají, je v hloubce škaredé, ale oni to neví, protože to dokáží změřit a dokážou si to vyúčtovat. Myslíte si, že to je závislé na pohlaví, na genderu pořád? No, asi není tolik krásných mužů jako krásných žen, ale George Clooneyho jsem prostě nepochopila. Já jsem si stejně vždycky myslela, že je gay. Takže já asi nebudu dobrá soudkyně toho, protože trávím svůj čas většinou s bezobratlými. Michael, když se zamyslíte nad alternativami, říkáte krásné peklo. Bylo to krásné, ale bylo to peklo. Germaine vysvětlila, nevím, jestli ona by použila zrovna slovo krásný, možná ne, kdybych jsme si vzali tedy peklo a že to peklo má nějakou alternativu. Je tou alternativou krása? A nebo bychom měli úplně opustit celý tento koncept a něčím ho nahradit? Já musím říct, že píšu romány a nemám žádnou filozofii krásy. Já prostě vyprávím příběhy. A co se mě týče, občas s menší výjimkou musím říci, že nepíšu o těch lidech, kteří jsou oficiálně považováni za krásné. Bujaré vlasy, nazelenalé oči, to mě nezajímá. Mě zajímá láska, sex a zármutek lidí, kteří vypadají jako většina z nás. Já si uvědomuju tuto věc. A teď vám řeknu něco, co je skutečná historka. Před pár lety někdo vymyslel program počítačový, který vezme fotografii a pak ji skoriguje podle toho, jak
si představuje západní ideál symetrii a říká jí krása. Takže vlastně vyfotíte skutečnou osobu a potom na konci toho je fotografie v uvozovkách ideální osoby. James Franco byla použita jako model a tam ten počítač neměl žádné korekce. A potom ty lidi dali vedle sebe tedy skutečnou fotku a skorigovanou fotku a ptali se ostatních lidí, ne kdo je krásný, ale kdo je inteligentní a komu by více věřili. A musím říct, že konzistentní výsledek byl, že lidé více věřili té skorigované fotografii než té obyčejné. Protože věřili té symetrické tváři. Říkali si, symetrická tvář bude inteligentní. To je prostě nepochopitelné. Já myslím, že to je ještě daleko hruzostrašnější. Dělali jednu studii s dětmi. Děti mají lepší reakce na symetrickou tvář než na asymetrickou. Většina z nás nemá úplně symetrický obličej, máme různě velké oči například a řadu jiných věcí, takže prostě máme smůlu. Kdybychom mohli, tak bychom takový ten standard lidem nastavili. Ale potom, to je něco jako pozitivní myšlení. Z toho já jsem se vždycky mohla zbláznit. Pozitivní myšlení říká, můžete udělat, co chcete. No prostě nemůžete, to je blbost. A pak řekne, můžete vyhrát nějaký závod. No tak jasně, že nemůžete, jenom jeden člověk vyhraje, ostatní prohrajou. A prostě vytvářejí tady tuto neskutečnou lež, kterou jim všichni sežrali. A potom se můžou přetrhnout, aby dosáhli něčeho, čeho nakonec stejně nedosáhnou, protože toho dosáhnout nemůžou. Pokud krása zůstává a přetrvává, tak pro nás přestává být zajímavá. Krása musí být pomíjivá. Když se podíváte na Rafa Waldo a na všechny ostatní, tak ti říkají, že jakmile krásu uvidíte, tak je pryč. A pak se stává vzpomínkou a vstává se součástí vaší mentální knihovny. A tak to prostě má být, aspoň si tedy myslím. Já tady mezi vámi vidím určitý společný jmenovatel, protože se zdá, že všichni říkáte, že je potřeba nahlížet na věci tak, jaké jsou a nechat je tak. A že krása je myšlenka, která nás nutí je nějak korigovat, aby odpovídali nějakému ideálu, což je bláznivé. Takže takto vnímám určitou styčnou plochu mezi vámi dvěma. Na druhou stranu je to také součást toho, že teď se na lidi díváme a považujeme je za škaredé a za deformované. A tito lidé, tak jak se na ně díváme, musí být znova zataženi do lidství jako takového. Všichni stárneme, všichni jsme skaredější, jak jsme starší. A to je prostě lepší, než ten eugenický pohled na rozvoj lidstva. A vy, protože jste velkým znalcem čínské filozofie, řekl byste, že čínské filozofii se nepoužívá obecný koncept krásy, ale ty myšlenky jsou více specifické. Řekl byste, že respekt vůči přírodě, vůči věcem je větší v čínském způsobu myšlení, nebo ne? Například v taoismu, protože tam často vidíme ta deformovaná těla. Se obávám, že ta krása je vlastně omylem, protože tento termín se vlastně nachází vlastně v řecké filozofii. Můžeme si vybrat, jak už jsme řekli, je tady vztah k ideálu. To je platonský způsob nazírání na koncept. Existuje jakási ideální forma a potom spadají ty nejrůznější zkušenosti. Spadají pod ní.
Takže tady je vlastně vztah mezi smysly vnímatelný a rozumem vnímatelným. A potom je tady otázka symetrie. To je spíš stoický koncept. To znamená získat soulad částí mezi sebou. A to je vlastně vztaženo na lidské tělo, protože Řekové nazírali na krásu přes nahé tělo. A samozřejmě od Řeků až do dneška jsme to potom promítali do umění. A umění potom vlastně se hodně zajímalo o kresbu akto. Ve všech akademiích se kreslil akt, ale už u Řeku bylo to jak v sochářství, tak v malířství, tak ve fotografii. Řekové a potom až ke křesťanství používali vlastně akt. Takže když se podíváme na čínskou kulturu, vidíme, že tam prostě akt umění není, protože čínští malíři vlastně to objevili až kolem 30. let 19. století, protože vlastně to je potom něco nového, důležitého vzhledem ve vztahu k Evropě a vůči celému světu. Ale když se podíváme na krásu obecně, tak tady není jako nějaký jednotný koncept krásy. A dnes jde o to, jak mít ty nejrůznější koncepce toho, co by pro nás mohla být krása. Vy jste zmínil Čínu. V Číně máme vždy dvě slova, dva rozdíly, které se doplňují. Není tady jeden monolitický termín, ale je tady dvojice termínů, které spolu souvisí. Takže jsou tady, u nás máme v řecké tradici vliv mezi teorií a potom zkušeností a potom je tady rovněž pojem vlastně části a celku. Takže krása se skládá z částí a kánon je takový, že ty části potom skládají celek, z toho je symetria, tedy v tom řeckém pojetí, a když nechceme mluvit nějakou globištinou a když chceme používat jenom takové údajně obecné, údajně univerzální termíny, což nefunguje, musíme mluvit a používat vlastně slova a pojmy pro jejich jedinečnost, abychom vlastně chápali ty pojmy. A vlastně to se snažíme tady i tím termínem, když říkáme, může krása spasit svět. A je tady otázka krásy, co by jakéhosi božství, a která nám potom zhojí rány každodennosti. Ne, měli bychom to vzít ve velmi specifickém, zvláštním kontextu, jako abychom z toho neudělali jenom nějakou takovou formulaci, se kterou každý může souhlasit. Tím vlastně ničíme ty myšlenky a my bychom měli jít proti tomuto globálnímu intelektuálnímu vyjadřování. Měli bychom jít k té jedinečnosti, přesnosti, protože my žijeme v univerzálním světě a umožňuje nám život, umožňuje nám jazyk toto udělat. Neexistuje jeden jazyk, jsou různé jazyky. Samozřejmě máme schopnost řeči, ale ta jedinečnost, ty vyražadřování,
to záleží na jazyku. Jazyky si neodpovídají, jsou různé, vyjadřují myšlenky různě. Dnes je tedy důležité, tady jsme v Praze a teď já vidím tu jedinečnost toho města, ale zároveň vidím určitou uniformitu, uniformizit. A tu musíme kritizovat, stejně tak jako standardita si. Vlastně jít od toho standardu, který je vyprodukován trhem, ekonomií. Jsou tedy v současné době falešně univerzální věci. To je uniforma a uniforma je produkce trhu. Dnes, kdy pokud vidíme všude to samé, hned o tom řekneme, že je to univerzální, zatímco je to pouze produkt stereotypu produkce. V každém případě je potřeba jít proti té standardizaci, kde by byly etikety, které by každý mohl pochopit. Protože vlastně pod tím je ta různorodost, která je daleko zajímavější. Já vám děkuji. My jsme tady hovořili o krásné kráse, ale nehovořili jsme tolik o té hrůze. A proto by mě zajímalo, když uvažujete o hrůze, co to pro vás znamená. Jeremy. Když přemýšlím o hrůze, co pro mě znamená? My si ty hrůzy vzájemně neukazujeme. Teď se fotografují bez problému umírající, trpící lidé a čteme si o tom v nedělních přílohách a přesto jde o lidi, kteří mají svá jména, své děti a když jsou z Afriky, tak se to dá ukazovat všude, protože máme pocit, že ani tak moc lidé nejsou, ani za ně nemusíme tolik truchlit. A myslím si, že vzhledem k tomu, že si s hrůzou tak hrajeme, chodíme do kin, abychom viděli, jak tam lidé vybuchují a mění se v kostry, tak já už ani do kina jíst nemůžu. Mně by z toho bylo špatně, já bych tu představu nedokázala dostat z hlavy. Nechci tím být fascinována ani přitahována a nejsem, ale spousta dnešních dospívajících ty hrůzy sleduje ve filmech pořád. A to mě pak vede ke strachu. Co se z nich stane, co z nich vyroste? Budou to taky zabijáci? Protože teď můžeme zabíjet na stovky mil daleko. A když se podíváte na pásmo Gaza například, tak tam zase vybuchují 16-letí s těžkými zbraněmi. A to je destrukce. Nemůžeme rekonstruovat, nedokážeme rekonstruovat, nemáme ani žádný plán obvody. A to, co se děje na severovýchodě Sýrie, mě láme srdce, protože Kurdové tam vytvořili základ civilizace, propojení křesťanů, muslimů, dalších kultur a každá komunita v té části světa. A nyní jsou obviňováni z toho, že chtějí další půdu, ale přitom to byli nomádi. To je takové příběhy, si čteme každý den ve zprávách. A jak to můžeme přežít, aniž bychom se stali zcela bezohlednými z hroší kůží. Myslíte si, že dnešní doba je tak mimořádná, protože si myslím, že 20. století bylo stoletím krutosti a ta krutost proběhla, teď máme pocit, že nás šokuje, že se ta krutost vrací a přitom to není nic nového, to je něco, co prožívali naši rodiče a prarodiče, to není výjimka. Ale představte si, já jsem včera seděla v letadle s právníkem ze Stanfordské univerzity, který mi vyprávěl, že dnes už se ví, že s využitím nanotechnologií lze zastavit stárnutí. A tak říkám, sakra, zastavit stárnutí a už nepřecházejte k umírání, protože už žijeme příliš dlouho a zastavovat umírání to už by nešlo. A
Tomu bylo naprosto lhostejné a teď jsem viděla, jaký chaos a hrůzu zažívá. Vy jste příliš mladý, abyste si vzpomněl na smrt Franka, ale on umíral postupně. Tam odpadla paže, tam odpadla noha. A on byl vlastně mrtev dřív. Prostě teď už je tolik možností, jak protáhnout lidský život a stále vysávat sociální systém, ale lidé přesto umírají. Michaele, v jedné ze svých posledních knih jste velice zajímavým způsobem pracoval s klasickými pohádkami, které jsou vyprávěny jiným způsobem. Je to něco, když si to lidé přečtou, tak si kladou otázku, proč musí využívat krásných pohádek a tak to je pozměňovat. Proč si nevymyslí vlastní příběh? Co bylo vaším záměrem při odkazu na pohádek? Chtěl jste ukázat, že ty pohádky nejsou až tak krásné, že tam je spousta hrůz. Chtěl jste pohádky odčistit? Nebo naopak zviditelnit ta napětí? Ne, rozhodně jsem je nechtěl nijak vyčistit. Každý prozaik vypráví nějaký starý příběh. Někde je to zřejmější, někde méně zřejmé. Po světě nějakých 7, například i příběh paní Brownové je příběhem z dřívějška. Já pohádky mám rád. Vyrůstal jsem s nimi. Ale v pohádkách musí být vždycky hrůza. To je jasné, ukázalo se to. Děti se chtějí bát. Chtějí se bát toho draka. A chtějí se bát tolik, že si draka představují a zároveň si libují v tom fiktivním strachu. A to je to, co mi nahání hrůzu, když se podíváme na hrůzy, které vidíme ve filmech, ale také v každých zprávách v televizi. A jaká zrůda se probudí po té, co sledovala tolik hrůz na obrazovce. Ale to je stará kritika. Začalo to už v 19. století. Říkalo se, že děti čtou romány místo, aby četli Bibli a pak nastoupilo rádio, televize a počítačové hry. A vždycky byla taková obava, že děti se tím kazí, že se nesoustředí dříve na Bibli, dnes na knihy, říkáme dětem, nehrajte hry, čtěte. A v 19. století se říkalo, nečtěte romány, čtěte Bibli. Ale i v Bibli je spousta hrůz. O tom není pochyb. No, já jsem rozhodně nebyl lhostejný k hrůzám. Spousta věcí v pohádkách nahání strach. U mě to nebylo ani tak o tom, zda tam má být více krásy nebo méně krásy. A si představme klasickou pohádku, kde se hrdina vydává na hrad, kde sídlí velký obr. A hrdina zaklepe na bránu zámku, je puštěn do hradu, ten malý mužíček navštíví obří hrad a teď si klade otázku, co dál a ne. A teď se mu podaří toho obra obelstít a na ten hrad se vrátí dvakrát a vždycky je vpuštěn do hradu a vždycky ukradne další poklad. Teď si kladete otázku, jaké to manželství asi bylo. Ale nepřijde nakonec o hlavu? Nebo naopak zabije toho obra a přitom obr ho živil.
A já jsem si vždycky říkala, já jsem litovala toho nesprávného hrdinu. Byla to manželka Obra, která ho vždycky zradila. Ne, ona ho krmila. Vždycky ho pustila dál. A já nevím, zda jsem to bral tak sofistikovaně jako dítě. Kladl jsem si otázku, proč by ho chtěla přijmout, proč by chtěla dovést svého muže k bankrotu. No, to je tady velká subverze. Je skutečně ta koncepce hrůzy, ty hrůzy pekla, je to něco, co je kolem nás, co nám dává co nás přivádí na špatnou stopu nebo ke špatným volbám. No, já si myslím, že bychom si ty otázky měli projasnit. Jsou tady politické otázky, které spadají do jiného rejstříku a pokud budeme všechno plácat dohromady, tak se dostaneme do určitých vlastně takových zmatení pojmů. A já jsem filozof, já pracuji s pojmy, protože prostě já mám pocit, že filozofové by měli reagovat na to, když lidé i v nějaké dobré víře prostě směšují pojmy. Tak co se týče toho ohromení, tady zaznělo slovo ohromení, tak u Řeků je zajímavé, že ta krása u Řeků určitým způsobem bolí, protože vytváří se určitá reakce na krásu, určité zděšení. Plotinos o tom mluví, jako kdybychom se ocitli v nějakém ústrnu nebo bychom něčím zasaženi. A právě potom to je zajímavé, protože ta krása nás takhle ovlivňuje. My začínáme zažívat určité vlastně úzkosti nebo určité, začínáme se tím trápit. Je to natolik krásné, že nás to trápí. Ta krása není vždycky pouze harmonická, symetrická a tak dále. Ta krása výsostná, taková ta prostě má určitou možnost nebo schopnost nás dovést k tomu, že se trápíme. Takže je tady určité násilí. A potom je tady další věc a to je vlastně vztah krásy a negativního. Ta krása pokrývá i to negativní nebo ne, disimuluje ho, schovává ho nebo ne, je ta krása výsledkem nějaké podivné ideologie, protože by je vlastně pokrývala i to negativní, byla by takovou, dejme tomu, takovým nějakým způsobem, jak upravit fasádu, jak ji nalakovat, jak to všechno pěkně upravit. Ano, negativní v našem životě je prostě běžnou součástí a my bychom snad tomu chtěli dávat nějaký takový lak, abychom to tak jako zpěknili, aby to bylo hezčí. Ale já si myslím, že je třeba v životě riskovat, že je třeba riskovat i to zděšení, to ohromení a tak. Krása prostě se vždycky nějakým způsobem dostává do tence s tím, co je ošklivé, s tím, co jí ohromuje nebo odzbrojuje. A právě tady je obtížné používat nějaký jednotný jediný termín, který by vyhovoval všem, protože tady to překrývá celou řadu zkušeností osobních, vlastně smyslových zkušeností, které mají cenu právě proto, že jsou osobní. Já se ještě k tomu vrátím, to je věc, za kterou já brojím. Já skutečně bojuji proti těm falešně univerzálním pojmům. V současné době jsme v té mediální sféře, lidé hned na všechno mají názor, nepřemýšlí o tom, je tady takový celosvětový trh nejrůznějších názorů. A jako bychom mluvili stejným jazykem, takovou tím globišem, tím jednodušším, zjednodušeným jazykem, ale mě to velmi znepokojuje. Vyjadřujeme se takovými už hotovými pojmy, o kterých lidé nepřemýšlí předem. A
my vlastně ani nemusíme myslet, protože tady ty pojmy se nám tak jako nabízejí sami a zabraňují nám v tom, abychom mysleli, přemýšleli. Takže já vám řeknu, co si myslím k tomu tématu, které bylo dnes večer vybráno. Je třeba vyjít z toho charakteru takového pseudogeneralizujícího. Neměli bychom plést dohromady estetiku, politiku a tak dále, protože to škodí, iniciativě, kterou bychom mohli mít v tom smyslu, že bychom chtěli přemýšlet. Je třeba přemýšlet a z mého pohledu je tedy třeba vlastně rozbít tady tu jednotnou formu, v níž už člověk vůbec nepřemýšlí. Děkuji. Máme ještě dost času na to, abychom si od vás vyslechli pár otázek, takže klidně se přihlaste, představte a řekněte, komu bude patřit vaše otázka nebo připomínka. Takže my si vybereme pár takovýchto otázek a potom necháme hosty, aby reagovali. Dáma v druhé řadě. Máme prosím někoho s mikrofonem, kdo by... Yes. So, it seems that from everything I've heard... Z toho, co jsem dnes... Prosím, představte se, já jsem Maria Golia, jsem spisovatelka a budu moderovat zítřejší diskuse. A z toho, co jsem slyšela, se zdá, že jde spíše o vzhled než o krásu. Jako kdybychom předpokládali, že nevědomý člověk nezažije krásu. My jsme nehovořili o kráse v abstraktnějším smyslu, jako třeba krása poezie, krása hudby, krása vůní a podobně. To jsme tolik neprobírali, spíše jsme se zaměřovali na vizuální krásu, krásu vzhledu. Takže krása je víc než jenom vzhled. François o tom samozřejmě trošku hovořil, ale obecně se mi zdá, že to nebylo dostatečně pojednáno. Tedy my jsme hovořili více o kráse, která je viditelná, vizuální, krása vzhledu, ale přitom krása znamená mnohem víc. Ano, to bereme na vědomí. Má ještě někdo nějakou otázku nebo připomínku? Prosím, přihlašte se. Yes, I see. Ano. The man in the third row. Ve třetí řadě. Ano, souhlasím se svou předřečnicí. Prosím, představte se, Juan Brown, spisovatel. Někdy říkají, že jsem Indiana Jones, ale tomu nevěřte. Já cestuji každý rok po celém světě a hovoříte o hrůzách a hrůzy jsou také důležitým tématem. A když jsem cestoval do Indie, tak jsem zjistil, že 600 milionů lidí nemá přístup k tekoucí vodě, k koupelně, toaletě a spousta lidí nemá toaletní papír. Když cestují do Afriky, tak tam nemají vodu pitnou. A nemají tam ani toalety. Já jsem dokonce měl program na výstavbu toalet v afrických zemích. A pro mě je právě v tomhle taky hrůza. A překvapilo mě, že jste tento typ hrůzy, včetně hrůzy válek, nezmiňovali. Kdo působí války? Pan Trump? Pan Johnson? Kdo zabil 3-4 miliony lidí ve Vietnamu, kdo ničí Libii, kdo ničí Afghánistán. A to jsou také hrůzy. A o těchto tématech jsme tady neslyšeli. Já myslím, že Charmaine o tom hovořila. Hovořila o Sýrii. A ještě třetí připomínka nebo otázka. Já jsem Raja a jsem dobrovolníkem na festivalu. A rád bych,
abyste mi definovali krásu, prosím. Děkuji. To bude dobrá otázka nakonec. Ještě někdo má otázku, možná tam vzadu. Dobrý večer. Já se nechci dělit o svou tvář, proto se nechci ukázat. Co máte na mysli tím, že spasí svět? Co ta spása světa? Tomu jsem nerozuměla. Co to znamená? Vycházíme z předpokladu, že svět je jednou entitou a lze jej jednorázově nějakým činem spasit. Možná jste se mohli zeptat, zda by krása spasila Evropu po druhé světové válce. Můžeme takovou otázku klást a říci si, město Praha nebylo bombardováno, jak je nádherné a podobně. A můžeme pracovat v různých oblastech. A já bych ráda vysvětlení právě tohoto pohledu na krásu. A dále, pokud vnímáte svět jako homogenní, jako celek, který se dá spasit krásou, problém, který vzniká, alespoň podle toho, co říkal François Julien, svět tedy není vůbec krásný, protože je tak globalizovaný, tak homogenní, tak stejný a tím pádem postrádá krásu, má být vůbec spasen? Já vidím další vztyčené ruce, možná se další hlásí a nemáme už moc času. Prosím, máte slovo. Já jsem pražská občanka a chci se zeptat, jak jednotliví umělci vnímají krásu a rozmanitost, vztah krásy a rozmanitosti. Beauty and diversity. And the last question, we can take only the last one. A poslední otázka. Hi, my name is Conrad Demico. Já jsem Conrad Demico, jsem student, studuji v Praze. A na hodinách politologie jsem se dozvěděl, že probíhá globalizace a že svět se mění do takové plynné povahy, z pevného skupenství do skupenství plynného, jako by se věci stávaly více uniformními napříč kulturami a je to takový systémový problém, že se krása uniformizuje. A zajímalo by mě, jak se to projevuje na různých aspektech naší společnosti. Zda tedy nejde jenom o uniformizaci krásy, ale že se uniformizuje úplně všechno. My bychom měli za 2 minuty končit, takže každý z vás má 1 minutu na to, abyste se vyjádřili k těm položeným dotazům. Můžeme začít? Já si myslím, že svět se stává uniformnějším. Podívejme se například na kosmetickou plastickou chirurgii v Asii a v Americe. Tam jsou rozdíly v té plastické chirurgii. Prostě úprava slitkých pysků, jenom proto, že někdo má africké kořeny a podobně. A podobně. Takže se tam projevuje i rasismus, ale je to móda, záležitost módy, která se pořád mění. Ale před čím musíme zemi zachránit, jsme my sami. My jsme ten problém. A my sami sebe nevyřešíme. My to naopak zhoršíme. Ale vzhledem k tomu, že nevíme, kolik rostlinných druhů jsme zničili a způsobili tedy jejich zánik, proč se tolik šíří autoimunitní choroby. To jsou věci, které se nedají léčit, které prostě sami od sebe nevymizí. Zdá se, že máme věci pod kontrolou, ale tak tomu vůbec není. My se snažíme zorientovat ve tmě, zmiňujeme nežádoucí dopady a myslím si, že někdo by to měl zastavit a učinit přítrž. To jsou skvělé otázky. To říkáte vždycky. No ano, je to pravda. Říkám to vždycky. A někdy to i myslím vážně. Protože přemýšlím o tom, co máme na mysli, když říkáme krása, jak krásu definujeme. A pro mě
Ta definice zahrnuje také soucit, štědrost, velkorysost. Pokud má krása spasit svět, tak to není přes nějakou modelku. Je to díky charakteru a ctnostem, ale vy jste to otočil na ctnosti. Ale pro mě je to v pořádku. Ale já musím tady prohlásit, že jsem naprosto nezúčastněná. Můžeme se o tom hádat ještě později? Samozřejmě ne, to není hádka. Ale chci doplnit. Ano, ano. Krása představuje obrovskou otázku, obrovský pojem. A můžeme o tom mluvit opravdu dlouho. A zahrnuje také ctnosti. Ale řeknu asi tolik. Já si myslím, že bychom neměli přeceňovat krásu tak, jak se projevuje na povrchu, ale zároveň bychom ji neměli zcela přehlížet. Rozhodně ne v roce 2019, když jsme zaplaveni různými názory, které si uzurpují naši pozornost. Já si myslím, že samozřejmě diskuse o kráse má zahrnovat podstatu krásy, tedy co krása znamená, co obsahuje, ale zároveň diskuse o tom, jakou krásu se nám snaží prodat v hávu pravdy. To je to, na čem záleží. Děkuji. Já jsem tady dnes trochu, se necítím úplně dobře. Já nevím, co, jestli skutečně myslíme, nebo se tak jenom tváříme. Protože když nemůžeme myslet, aniž bychom nepoužívali koncepty a měli jednoznačné termíny. A tím pádem jsme v debatě. Je to vlastně, jsme v takové diskuzi, kde máme nejrůznější názory, všechny otázky jsou důležité, ale pokud se nebudeme snažit klást precizní otázky, definovat pojmy, tak se nemůžeme, jak bych se vyjádřil, já bych se nechtěl, já jsem prostě filozof, když nemůžeme se účastnit takové debaty, pokud se nemůžeme dostat dál. Je potřeba se nejprve mluvit na termínech, které během debaty budeme používat. Nechci být nepříjemný, ale já si myslím, že víte, filozof je prostě nepříjemný člověk už z principu, to je jeho poslání. Je to člověk, který se staví stranou běžného způsobu myšlení, takže je automaticky nepříjemný. A já bych chtěl bych říct, že vlastně už ten termín, jestli krása zachrání svět, neřekli jsme si, co je to ta krása, jaké pojmy, v jakých jazycích, o těch pojmech vlastně uvažujeme. Tak pokud toto neuděláme, tak spíš jenom mluvíme, jen tak si povídáme, ale neuvažujeme. Ale nicméně, i když jenom takto mluvíme, stejně jsou lidé, kteří nás budou poslouchat a mohou z toho něco pochytat. Takže dámy a pánové, já vám děkuji.